hezké pozdní odpoledne, vážení rodiče, prarodiče, přátelé. Jsem vás k roce mohou přivítat na Tradiční akademii základní školy ve školní věci. Celou akademii zahájili žáci 9. tříd svým slavnostním nástupem a tak jako každý rok bude celá akademie věnována jejich rozloučení s naší školou. Na cviku na akademii se nezúčastnili samozřejmě jen žáci 3. a 5. ale jsem rád, že se zapojila většina žáků naší školy od 1. do 9. třídy. Celou akademii jsem viděl již ráno, protože první vystoupení začalo v 10 hodin, další ve 3, takže již dvakrát jsem viděl vystoupení, které se děti pro vás připravili a opravdu máte šikovné děti, takže se myslím, máte co těšit a budete překvapení. Co popřát žákům 9. tříd? Teď budu mluvit k rodičům, k žákům. Nevím, jestli si vzpomínáte, když před 9 lety stál hlouček malých dětí před 2. základní školou a nevěděli, co se bude dít, a přišel pan ředitel Pištora, každému podal ruku a on poté mohl vstoupit do školy, které vůbec nic nevěděl. Já bych chtěl žákům, našim deváťákům popřát, aby v září, až půjdou do své nové školy, na střední školu, na učiliště, aby se jim dařilo, aby začali úspěšně, aby do té školy chodili rádi. Chtěl bych poděkovat všem žákům i pedagogům, kteří se na dnešní akademii podílili. A na závěr mám na vás jen takhle malé přání si, až vaše děti vystoupí, neodcházejte nám, zůstaňte s námi až do konce akademie. Tak děkuji za pozornost a pojedeme program dál.
paní učitelky, páni učitelé a milí spolužáci. Nejprve nám dovolte poděkovat panu řediteli za zahájení letošní školní akademie a úvodní slovo. My bychom vás chtěli co nejsrdečně přivítat v tomto sále a pořád vám příjemné a nerušené sledování nadcházejícího programu, který si do vás připravuje na žáci naší škole se svými pedagogy. Celým programem vás budeme provázet my, žáci 9. ročníků, Tereza Třešňáková a Jan Lesnický z 9. B a Aleš Malík a Nikola Paďorová z 9. A. Dnešní slavnosti odpoledne zahájili žáci 9. tříd v úvodním nástupem a krátkým přetančením. Vystoupení třídy první A je zatím zahaleno malou záhadu. Rozradíme vám pouze jeho název, zoologická záhada. Třída 6. A vám svojí písní, buďte zpoustu, rozradí, co nám chce vlastně povědět vlastně. Všichni jsme se rádi dívali na krátké televizní pohádky před spaním. Připomene nám je první verze na vystoupení Večerníček. A se třídou čtvrtou B si zazpomínáme na slavné pověsti jeho slavných videí.
zůstatku, jen holka ze statku, umí za práci brát. Konečně to, co o mě zájem má, přitažlivost je jistě vzájemná. A srdce z rubínu má barvu povínu, starý králové muži má jej dám. Ta naše dvojice je překvapivá a v našich známek peká do zámek. Je ta se, která nikdy krátce trvá a já ji dobře láskou znám. Právě proto vám chceme připomenout slavné osobnosti naší dějin.
Na šíře se setkáte s praotcem Čechem, silným vyvojem čistě boží, také s králem Oldřichem a jeho ženou Boženou a konečně s králem a císařem Karlem IV. Snad vás tato historie na vás tato připomínka naší historie potěší. Nastává čas prázdnin a dovolených, který mnozí lidé využijí i k cestování do exotických krajin, ale ani zde se již nesetkají s rožnouty. Tento zážitek nás prostředkují žáci 4. A. Snad alespoň menší uklidnění nám přinese taneční vystoupení chlapců a dívek z 5. B s názvem Girls and Boys. Thank you.
Některé dny nám ve škole uběhnou rychle, ale některé. Právě žáci ze třídy 6. B a 8. A nám ukáží, o čem přemýšlí žáci, když... Jaká by to byla slavnost bez kapely? S kapelou pana Anděla vystoupí žáci 3. A. A opět se vracíme k cestování. Tentokrát navštívíme Ameriku a seznámíme se s malými Indiány ze 2. A. Děti, vstávejte, už je ráno. Volá škola, volá. Já tam, dávno už měl být. Tak, na dnešek byl domácí úkol, prosím, odevzdejte ho. No, tak si za dres napíšeme diktát. Jsem dneska byk, a dyslektik, srdce mám čas, a fotku mám byk, a na plicích vodu, a ruku mám čas, a ruši mám plus, a chtěl bych... Dejte sem ten tahák. Merci za to, že jsi. Merci za to, že jsi. Tak a teď si vyzkoušíme třeba tebe. Tam, proč právě já, proč právě já? Vy se zase jenom vymlouváte. Komu to zase zvoní ten telefon? Děkuji.
po škole se scházíme s našimi přáteli. Láska kvete v každém věku. Uložíme naše rodiče ke spánku. Sešlo spát, za hromádku klád, máme pěstí klíčel. Už nepracuji, mravě než a co to znamená pro nás? Pláč a hádky, můzle z mlýna, strachy mé čelo, čelistovi z vody špína stříkla na čelo. Stál a křikl rudý zlostí, že nebude hrát, kůzle prchlo za dva mosty, husy nákal. Ve středu se v černém lese konal srnčí ples, jeleni si při tom plese sedli na paře. Strachy měli šaty k tělu, strach a z jehličí. Datel volal na kapelu, ať tak nekřičí. Na večer se slédli zvenku čtyři kačeři. Dali lišce za stupenku hrnek od peří. Ve smrtek si hudba všeru sedla pod duby, dávali tam svoji dceru lesní holuby. Ženy z peka plavou čpeří uvalu Trubač má se při pochodu, tomu neštěstí. Činit pak byl jenom vodu, bál se nepěstí. V pátek měli kočky z ovce, slavnost na návsi. Přišli na ně krci z kopce, pohou, teč, aci. Křídloky jim zatroubili, sálo pod jedný. Kocor křičil na motýly, aby usedli. Kohout stráčel z vystavidle, mléko ze sudu. Pes se opil, spadl z židle a měl ostudu. Sobotu byl každý bezu, svět všech pavouků. Přišla na jí váška, zjezdu motem klobouků. Pavoušci si v pavučině hráli na babu. Komárek plul po bystřině v bílém korálku. Z dálky bylo slyšet kolku, včely tančily, osy hrály u čtyřky.
Ovečky se slepy ze skal, slípky z kurníků, celý park jim do tmy tleskal, zábluv muzliku. Kanálu se mula pyšně, prsal ve traku. Kohoutek jim hodil zvyšně, věnec bodláků. Oh,
žáci ze 3. B mají nejraději hodiny tělesné výchovy. O tom nás přesvědčí svým vystoupením v rytmu melodie Malé kotě. Písní se dá vyjádřit mnoho, dokonce i takový normální život třídy 5. A. A už opět nás lákají daleké cesty. Se třídou 2. B zavítáme na Madagaskar v rytmu písně Já tak rád trsám, trsám. Program dnešní akademie se zvolna blíží k závěru. Poslední vystoupení se pro nás připravila třída 7. A s názvem Děti ráje. Hra je hra, fotbal to je hra, a ten nic platí.
svoje první lásky. Nás kluky samozřejmě zajímá hlavně to, jak holka vypadá. Ona je krásná jak štěstí a štíhlá jak laň a já srdce zblázně nemám. Ona je krásná jak štěstí a štíhlá jak laň a já srdce zblázně nemám. Za to my holky si vybíráme podle toho, jaký kluk je a jakou má povahu. Proto máme ten výběr obtížnější. Tak trochu Einstein, trochu Casanova, z každého kůlka součet ideál. Proč tenhle zázrak nikdy nepotká nás, z toho, co máme, přebíráme ráda. Abychom ale mysleli hlavně na školu, tak do naší třídy občas přijde i pan ředitel. A i když chodí pěšky, nás vždycky hned napadne. Další etapa našeho života a sice ukončíme výuku na prvním stupni a přejdeme na druhý stupeň. Trochu se bojíme, ale protože nám všichni říkají, jak jsme skvělí a šikovní, tak víme, že to určitě zvládneme, protože... Já tak rád to sám.
Zemanovou.
Jsme vděční za vaše uznání a ocení účinkujících potleskem. Nastává čas sloučení, který se vám pokusíme zpříjemnit již tradičně písní na závěr. A vaše vévoda. A vaše Černíková. A vaše